scintese non è astra scintese. Nel scintese c'è tlumočníka. A my ho stejně jednou objesíme.
takhle. No zde taky vyrábíme to zlato. Ovšem mechanickou cestou. Řekni, jak to děláš. Rozbíjím atom olova. A daří se vám to? Nedaří. Víte, ono záleží, jak se do toho jako vybouchne. Ale mně se to jednou určitě povede. No, my tady máme samý ty odborníky. To víte, Rodham z Borku byl psychicky v rošku někde jinde. Takže i Rudolf II. Všem těmto podvodníkům opravdu věřil. Ale Rudolf II. Nepodporoval jen vědu, ale miloval i umění. A jeho sbírky byly proslulé po celé Evropě. Podívejte, zde máme krásnou výstavu Mona Lisy. Zajímavé, a proč je jich 11? No, protože nevíme, která je ta pravá. A kdybychom je vyhodili, a tak bychom mohli vyhodit i tu novou. A tady ten zajímavý exponát? Tady to? To je moje podobizna od mistra Alcimbola. Já jsem si hned říkal, že to jste vy. A pojďte se podívat tamhle, tam máme něco úžasného, to jste ještě nikdy neviděl. No, tak to je golem. O tom jsem už slyšela, ale jak funguje? No, tam strčíte tady to, to je šem. Dáte to tam a už to jede. No teda, viděli jste to? Golemovi byla neuvěřitelná síla. Zdevastoval všechno po